Nazdar borci, vítejte na kanále Jdu do dílny a dneska po delší době se opět podíváme na Urban Mining a koukneme se spolu na rozebrání starého elektrického vysavače. Což samozřejmě znamená, že uvnitř 100% bude nějaký elektromotor, samozřejmě taky nějaký kabel, který bývá poměrně dlouhý, ale všechno uvidíte dál ve videu. Teď jste mohli vidět, že jsem se zbavil té hadice, která potom půjde do plastu a ta trubka, která tam je, tak tu hodím do železa. Ta koncovka, která je vlastně na konci, tak ta je celá plastová, vlastně to, čím se vysává, takže to jde všechno do plastu. No a teď na tomhle vysavači vlastně, abych se dostal dovnitř k tomu motoru, tak potřebuji odlámat víceméně všechny tyhle plasty. Tady myslel jsem, že ulomím celý tenhle ten vršek, ale to mi nešlo, takže jsem musel rozlámat tyhle ty plastové boky. Věřím, že by to určitě šlo nějak vytáhnout, aniž by se to muselo rozlámat na kaši, ten plast, ale já jsem si říkal, že to pak stejně budu vyhazovat do plastu, takže je to vlastně jedno. Uvnitř celého toho vysavače jsem našel cca 4 až 6 šroubů a tuhle jednu malinkou elektroniku, kterou právě teď vidíte. Tu elektroniku zbavím kabelů a uvnitř vlastně té elektroniky pro mě nic zajímavého není, kromě toho jednoho malého plechu, který je vlastně taky podlouhlej do L-ka a není to plech, je to materiál hliníku. Takže ten jediný si z toho nechám z té elektroniky, jinak zbytek celé elektroniky je pro mě na vyhoz. Tady nahoře můžete vidět ještě nějaký vlastně elektrický kabely, který já si z toho ještě vystříhám a zatím si je schovám na hromádku. A vlastně tady ty pružinky ještě, které jsou okolo a ty dva šrouby, tak ty půjdou zase do železa. Celý tenhle ten spodek je velký kus plastu. Tady uvnitř je elektromotor. Tohle, co z toho vytahu, je krásný elektromotor, který si dál ve videu ještě kompletně celý rozebereme. Jak můžete vidět, ve vysavači je poměrně dost bordelu, takže si na to určitě vemte rukavice a dělejte to někde, kde můžete na zemi dělat chlív, protože z toho lítá prach snad ze všech částí. Tady z boku je kabel a ten vlastně navinovací mechanismus, který ten kabel navíjí. Já jsem si původně myslel, že si tenhle navinovací mechanismus nechám, protože mi to přišlo takový šikovn, ale bohužel tenhle vysavač už byl tak starý a ten mechanismus byl hodně vyběhaný. Já jsem to teď zkoušel i odrolovat ten kabel, abych viděl, jak moc silný ten mechanismus je nebo není, ale ten mechanismus už byl hodně oslabený, takže jsem se rozhodl, že z toho jenom vyndám ten kabel a tohle kolečko vlastně stahovací, který tím mechanismem točí, tak je vlastně celý ze železa, takže to si dám do železa a tady z toho bubínku vlastně se snažím jenom vyoperovat ten kabel. Chvíli jsem myslel, že si nechám i ten kabel, protože ten kabel má poměrně velkou dílku a je samozřejmě na konci je ta šikovná koncovka, ale bohužel jenom fáze a nula a není tam zemnící drát, takže jsem se na něj vykašlal. A tady uvnitř toho bubnu tak jsou ještě dva malé kousky mosazy, ke kterým se taky dostanu. Všechno to rozlámu, protože myslel jsem původně, jak říkám, že si to nechám, ale bohužel zbavím se toho a vytěžím z toho klasicky jenom ty materiály. Ty byly tam na té mosazi dvě mosazní koncovky a tady uvnitř toho plastu ještě dva malinký plíšky měděn. To by bylo z celého toho vysavače víceméně asi všechno. A tohle je ten motor, na který se spolu půjdeme podívat dál ve videu. Jak můžete vidět, z toho vysavače zbyla opravdu velká hromada plastu, který musíme zrecyklovat, potom malinká hromádka bordelu, tady to vedle je guma, to kulatý, tady je ten navíjecí mechanismus, všechno je to vlastně železo, i ty pružinky a šroubky, rozlámaná elektronika, která je k ničemu, malej kus, nebo pár kousků mosazy, malej kousek hliníku a malej kousek mědi. Zbytek tady tohohle dlouhého kabelu, ze kterého jsem odstříhnul tu koncovku, elektromotor, který si rozebereme teďkon dál ve videu a samozřejmě ta plechová trubka. Celkem suma sumárum je z toho asi miliarda plastů a jinak takovej normální úlovek, nic velkýho, nic malýho, tak nějak normálně.
Teď už jsme u mě zpátky v dílně a podíváme se na ten elektromotor. U tohohle elektromotoru na rotor jsou připojen z každé strany dva uhlíky a ty dva uhlíky jsou v pouzdrech a obě dvě ty pouzdra jsou mosazn. Takže ty potom ještě rozlousknu a rozeberu, abych z toho dostal ty uhlíky a uvnitř vlastně toho pouzdra to, co vytlačuje ten uhlík ven, tak je pružinka. Takže mě poměrně překvapilo, že ty uhlíky jsou takhle ještě zachovalý, byl tam relativně velký kus toho uhlíku, ale stejně to nefungovalo, takže bohužel. Uvnitř tohohle elektromotoru tak byly jenom dva šrouby. Původně jsem si myslel, že ty šrouby by mohly být mosazn, ale zkoušel jsem je magnetem a to bohužel neklaplo, takže jsou jenom železn, i když se zdály být vzhledově mosazn. Když rozeberu ten elektromotor, tak tamhle vzadu vidíte, že ve statoru je nějaká měď, do té se za chviličku pustíme a nějaká měď je právě i tady v rotoru a tady v tom plechovém disku uvnitř je malý kousek hliníku, takže já to všechno ještě vytáhnu z toho, abych se dostal k tomu hliníku. Ty plasty na tom plechu byly jenom nalisovan, takže jsem to postupně musel kolem dokola celý ten plech vlastně, nebo ten plast z toho plechu takhle odloupat, abych se vlastně dostal do toho vnitřního mechanismu tohohle disku. Tady ten disk, který teď leží vlevo, který mám teď v ruce, tak to je kousek hliníku a jinak oba dva tyhle ty kusy jsou plechový a jsou na nich nalisovan ještě ty plastové části, které já z toho později sundám, abych měl čistý plech. Tohle je rotor, ale ten rotor má zalitou tu měď v sobě, takže k tomu se ještě vrátíme, něco si k tomu povíme a já se teď budu věnovat tomuhle statoru. Chvíli jsem přemýšlel, jak to s tím statorem udělat, takže jsem ho vzal a dal jsem ho do svěráku. Myslel jsem, že bych z toho to železo, který je vlastně okolo, že bych ho z toho stáhnul, ale to nešlo úplně dobře. Takže jsem si říkal nakonec, že to zkusím vzít pilou a zkusím to proříznout pilou, jak moc dobře to půjde a nebo nepůjde. Nakonec jsem byl docela mile překvapený, protože v okamžik, kdy jsem ty dráty proříznul, tak šly poměrně dobře sundat i rukou a byly to docela hezký silný drátky, typu něco okolo milimetru, takže jsem to z toho akorát pěkně vytahal. Tady nahoře jsou ještě čtyři koncovky a všechny čtyři ty koncovky jsou měděn, což bylo taky super, ty jsem z toho taky vytáhl. Tady můžete vidět druhou část toho statoru, kdy jsem vlastně jenom tu měď z toho vyříznul a potom jsem ji ze spodu akorát vytáhnul. A vyndal jsem z toho poměrně velkou nebo pěknou hromádku té mědi. Použil jsem na to šroubovák, protože mi to nešlo vytáhnout rukou, takže jsem to normálně stáhnul ven jenom šroubovákem, víceméně na první dobrou všechno. A tady to je docela hezký kus železa, který se potom hodí do sběru. Jak můžete vidět, je tam mědi skoro na dlaň, ještě se budeme věnovat váze. A tady už vidíte finální produkt jenom z toho elektromotoru. Nějaký plechy, hromádka plastů, poměrně velký uhlíky, hned vedle dvě mosazn pouzdra a stator z mědí. Bohužel ta měď je v tom zalitá v plastu. Nahoře hliníkový disk a tady hromada čistý mědi, 173 gramů. To je docela slušný výtěžek na ten vysavač. Ten stator má tu měď zalitou v plastu, takže si nejsem jistý, jestli to z toho ještě dokážu vyndat, ale ten stator si zatím ještě nechám a stejně tak z toho pak do budoucna sundám ty dvě ložiska, které na tom vlastně jsou. Tomuhle se budem věnovat někdy v příštím díle a budem se tomu věnovat, až budu mít třeba méně věcí, které bych mohl těžit. Díky borci, že jste video dokoukali až sem, já se na vás budu těšit zase třeba u dalšího Urban Miningu, zatím se mějte, nezapomeňte odebírat a zdar.